Já vás zdravím, lidi. Máme úterý, zhruba 8 hodin, inkognito, nemusí se dívat na hodinky. A máme tady stream, protože je úterý. A já se vám chci hrozně moc omluvit, ale já jsem dojel dneska z práce, bylo asi 6:30, takže jako fakt nejsem oholenej, jo, asi je to vidět. Sorry, prostě nestíhám, jo, jako jo, přece jenom dneska jsem měl náročný den. Vy, kdo jste viděli video, tak jako fakt jsem to měl dneska hrozně nabitý. A vážně to každý bude doporučuju, to, co jsem zažil já, protože to bylo úplně super věc. Jsou tam různý zákroky, za který se musí jako platit, jo, jako víc platit, než ty peníze a tak, jako jo, takže vřele doporučuju. Hele, je vás tady 11, což je naprosto úžasný, protože nebudu mít takovou práci. A zdravím jak Aleše, tak inkognita, moje milované moderátory. Zdravím Vladce, Šmoulu Nešiku, Samu TV, Petra Weinera, Pana Bleka, Milko Maxe, Michala Tichýho, Lucíka a Jirku Ruška. Lidi, prostě pohodlně se usaďte, protože i storinku, která právě dorazila a vůbec se mi nezobrazila na seznamu sledujících, pohodlně se usaďte, protože Darkest Dungeon, to je prostě to, co chcete. A já se na to fakt těším, protože Šmoulo, ne, to nedělali. Jako teda dneska my ji nedělali, tak jako. A nebo ještě jako ještě nějaké dotazy tady, co se týče tady tohle, nebo to necháme na páteční stream, protože humorný historek jako tady z tohohle mám hrozně moc, jo, jako fakt, jako jo, to bylo to fakt veselý. Už tě vidím. Ale musím teda říct, že jsem z toho byl hrozně moc vystresovaný a proč představy, jako co všechno mi najdou a tak jako a nakonec teda jako úplně cajk, takže a nějaký takový hoaxy, jako že mám nadváhu, jo, to neřežme, jo, jako to jako víme, jo, jako mimochodem i u té doktorky jsem použil slovní spojení jdeme dál, jo, když prostě nějak začala tu nadváhu tematizovat, jo, tak jsem jako tak nějak jako, víte, paní doktorko, na poradě bych prostě řekl, jdeme dál, jo, a ne, že bych to chtěl, jo, ale pojďme se posunout, jo. Takže se posuneme a jdeme na Darkest Dungeon, lidi, protože to je to, kvůli čemu jste tady. Ježíši Kriste, to je hrozný. Co tady budeme dělat? Hele, co jsme chtěli dělat? To je vždycky to nejhorší, tyhle. Máme tady nějaký tým? A s tím týmem jsme chtěli někam jít, že? Jo, to jsou nějací newbíci, že? Šmoula, Lucík, no, jo. Jakube, čau. Hele, kam jsme chtěli jít? Asi tady, že jo? Jo, bitvy. Potřebujeme prachy. Zajdeme sem? Asi ne, že? To už je moc, tyhle. Potřebujeme peníze, tyhle, jako, no, zajdem sem, jdeme na to, prostě, nebudem to řešit, prostě jsme borci, takže, jako, prostě úplně v pohodě to třeba bude. No, to se velice pleteš, inkognito, to se velice pleteš, jako, musím říct, že ta, že, jako, mě hrozně překvapilo, Čau. Cože? Ne. Mě hrozně překvapilo tak nějak jako ten prostor, jo, a tak jako bylo to tam fakt. Já jsem nechtěl se tam fotit, jo, protože lidi a tak, jako asi bych nechtěl být focený zrovna tady v tomhle zařízení, ale jako, že to tam bylo velice
velice jako takový, jakože do pohody. Dva klíče a jinak nic nebereme, jo, ještě jedný uvazy teda. A to nám stačí, jo, prostě máme tady, nějak si poradíme, jdem na to. Jo, jako měl jsem z toho fedry, protože ta naše rodinná anamnéza jako nic moc, ale jako prostě v pohodě, jako v pohodě. Jo, dokonce Sono odhalilo prostě, že mám velký koule, což jako chápeme se, jo, prostě to se čekalo. Tak, Lucík si přečte knížky. OK. Prozkoumej 90% místnosti. Jo, takže jdeme zkoumat místnosti. Ne, tak já jsem byl autem inkognito, chápeš, jo? Tyvo, no, dobrý. Tak jdeme bojovat. Jako oser teda byl zhánět na tom žluťáku prostě teda místo k zaparkování. To teda musím říct, že to byl quest jak svině. Šmoulo. No, vidíš, byla tam past. Zvuk u hry byste tak jako prostě jasně, tyhle, není problém. Jak to slyšíte? Slyšíte aspoň něco? No, jako, hele, studinko, já se teda nemyslím, jo, ale pokud teda, jo, jako pokud jako je youtuber, který může říct, jako, že má jako velký koule, jo, tak prostě to si zase nemyslím, že je špatný, jo, a já na to budu mít jako prostě aj lékařskou zprávu. Šmoulo, nešahej na to, ty vole. Ty vole, ještě, že máš ty odolnosti. To jako... Tak, výborně. Tak máme tady dva takový nepříjemný ty. Tak tady to probodnutí se mi zdá jako dobrá volba. Tak. 5-9, no zkusme to. To je dobře. Tak. Takhle, 2-3, to by mohlo klapnout. Jo, ty vole, lidi, my jsme, ježiš, já ho potřebuji, tak nedá se nic dělat, no. Na to si musím dávat pozor, že on ustupuje o jednu dozadu, no. Ty nebudu. Ty vole, to je nádhera. Výborná. To je jako Movember, jako se přiznám, že jako... Hele, Šmoulo, zkus na to šáhnout. Ty vole, super. Krásný. Lidi, jako my jsme je normálně tam zbyli jako psi. Všimli jste si toho? To bylo prostě úplně jako totálně do pohody. OK, jdem tam. Máme zkoumat místnosti, tak jdeme zkoumat místnosti. Bože, šmoulo. OK. To nějak mě dochází pochodně, teda. Tak teď nebyli překvapení. Ale Šmoula profesionálně uhnul. Tak. Pěkně. To už nebude tak pěkný. Ty vole, Šmoulo.
Ježiš, on zase půjde dozadu, tyva. Dopředu jedna, dopředu jedna. No, ale zkusme to. Oh, ty vole! Ty vole, to jako, že dobrý. Já zkusím dorazit Lucíkem. Sníž si stres. Presi, čau! A Lucík by mohl... Děcka, to je jako řezničina úplně. Sice trošku mám strach. Trošku mám strach, že nám nevyjdou ty pochodně, ty vole, jako. Asi budeme muset jako trošku šetřit se světlem, no. OK. A přiznám se, že jsem trošku rád, že jsem natočil to video. Jo, že mě přišlo, že jako, jak jsem psal už Petrovi, nikdo do toho nechce vlít. Hele, Aleši, podívej se do té železní pany. Ups. Ty vole. No, ach, to, ti to mají úplně jasný, jo. To jako vůbec jako... Jednu pochodeň vám povolím. A stará známá parta. OK. Ale tak. Děláme z rudičku. A... Jo. Že je to takový hrozně easy, jako, no, ale tak hele, my jdeme s relativně jako silnou partou na relativně nízký level, jo. Toto začalo brzo. No hele, v každém případě budeme předpokládat, že to prostě úplně v klidu dáme, takže tak, jo. No já jsem měl studinko strach, já se přiznám, že jsem měl fakt jako fedry, jako co mě najdou, nebo jo, prostě to zase jako nebylo úplně, jo, prostě že easy peasy, jo. Tady bych chtěl jeden průzkum, jestli by to šlo. Nic? Tak nic. Šmoulo, koukni do toho. Výborně. Výborně. Rumbu praku, čau, čau, čau. Rožneme si. Ani starý není. Ty, jako, hele, presi, víš co, jo? Já jsem to říkal. Ne, tak jako ta anamnéza naša rodina není úplně jako stav ideál, jo, takže, jo. Ty vole, tak už jenom jeden boj, jo, tak jo. Ale. Ty vole. Hra nám připomíná, že je zlá.
OK. Ale my sme takí zlí. My sme takí zlí. To je blbý, že on přeskakuje na tu pozici, no. Tomáši, já tě zdravím. Čau, čau. Hele, dáme si tady tohle. Ale z Rudička, pojďme. Nějak se jim daří vyhýbat, co se mně vůbec teda nelíbí. Toto se mně líbí. A ty to... Proč zase vystřelí ještě? No, za tři. OK, to je asi legit. No, budeme potřebovat lopatu. Lopatu potřebovat nebudeme. A tohle si vezmeme. OK. Jo. Hele, a pochodně se taky přeceňujou. No. Asi... Ale asi se půjdeme podívat ještě na ty dvě truhličky, že jo? Jo, jako truhličky máme rádi, takže poskládejte se správně. Tam já musím na tomu Alešovi nějaký kámen rychlosti, aby hrál dřív než ta holčina, nebo co to je. Ale Aleši, odzbroj to. Tak. No, zase třeba tady knihoven. Tak, poslední debna. Tak, co nepotřebujeme? Nepotřebujeme protijet. A nepotřebujeme tady tohle, že? Tak. No, hotovo. Já jsem debil. Já jsem si chtěl ještě hodit odpočinek, abych si snížil stres, ale to nevadí, to je v pohodě. Ty ved. No. Jak to, že Lukele ještě v hospodě, ty ved. Já jsem chtěl jít do... Jo, nečiní hrdinově úleva od stresu, no to je úžasný. Lukele pořád nasává a odmítá opustit výčep, ty vole, jako. No hele, takže v každém případě Aleši, jo, tetanus, to musíme vyléčit, jo, to jako tetanus je špatně. No. Tyve. Já jsem chtěl jít do těch, jako. Do prdele. Já jsem chtěl jít do těch... Já jsem chtěl jít... Ty vole. Toto nezní špatně.
přemýšlím, kam bychom začali, protože já teďka chci inkognita studinku Báriu a Lukeleho. Chci dát jako, jo, počkat a pak snímají sem na toho, ne, sem, na toho barona, jo. A teďka přemýšlím, kam zajít. Toto je dlouhá, toto je střední čarodejná bobizna, jo. To zní jako teda brutálně. Tady je nekromanský lord, taky střední, a tady je, hele, víte co? Víte co? Půjdeme, vezmeme depresi. Vezmeme naší starou známou skupinku a půjdeme zabít nějaký nestálý tělo, jo? To mně přijde jako dobrý nápad. A nebo taky ne. Jo, a to bychom měli dát úplně easy peasy, jako, jo. Doufám. Uvidíme. Starou známou, to nikdo není upír. Jo, to je úplně do pohody. A nebudu brát obvazy, ty vole. Obvazy jsou. Jdem dál. Obvazy jsou hrozně přeceňovaní. Přeceňovaný, jo, jako... Jdeme draní, ty vole, no. Což je super, jo, a nebudeme si dělat, jo, jako chápeme se. No. Takže půjdeme nahoru a půjdeme prostředkem a budeme se modlit, aby jsme měli ten 25 zlaťáků, to vypadá na úspěšnou výpravu. Wow, to jde rychle. No, takže klasika. Hele, asi půjdeme rovnou do toho poškození, nebudeme se s tím srát. EETčko. A... to je málo, ty vole. 6 až 13. Krvácí za 5, jo, ty vole, to je mrtvá ryba. Šup, zdechni, jdem dál. Tak se mi to líbí, tak se mi to líbí. 76, to stačí. Výborně, průzkum, to je to, co chceme, tak jdeme sem. Potřebujeme najít ten boss, jo. Jako budeme předpokládat, že je v té místnosti... Ou! Lidi, tady máme to! Tady máme poklad. Tady máme poklad. A poklad máme co? Poklad máme rádi. A my máme klíč. Takže máme... To jsou věci, které jsou úplně k prdu. Saxo, čau! Zrovna seš na výpravě, jo? Kdyby ti to nevadilo, tak jo... Což ti samozřejmě nevadí, protože si určitě... Tvoje Stigur je taky takové trošku jako... Tak a jdeme hned sem. Ty vole, Saxo, proč až na tu kůži, ty vole? OK. A tak vypadá to, že to bylo dobrý šáhnutí. Najeste se v klidu. Jo, tady nic není, tak si
zasvítíme. A kde pak máme... Takže na vrchu je finální bitva. Tak jdeme do toho. Ty vole. Oni jsou ve steltu. A já úplně přesně nevím. To je nová mechanika, která přišla s tím. A já teďka vůbec nevím. No nějak je prostě zbijeme. Mně se hrozně líbí, jak ta hra vždycky připomene, že jako je zlá. To je asi jako cajk. Jo, toto. Ten umře. A ten taky umře. Je třeba teda říct, že jsem myslel, že do té místnosti půjdu... Což bych teoreticky mohl, já bych se mohl vrátit a odpočinout si. To asi uděláme. Jo, a hodíme tady táboráček za 8. Super. Tak, co tady máme? Buffneme, snížíme stres. Zlepšíme tady se a snížíme stres komu? Takhle třeba. Tak, doufám, že nás nic nepřepadne, ty vole. Výborně. Tak a teď jdeme zabít tady tamto. Nevím, co to je. To je jedno, stejně to zabijem. Tak, co pak to bude? Teďka něco podobného už jsme kuchali, že? No, OK. To není OK. Ty vole, takže... Ty vole, jak tohle zabijem? To je hezký inkognito, že mě píšeš, co jdu zabít, ale já bych potřeboval vědět, jak to mám zabít.
8 a 14, no asi takhle, že jo? Až 3, 3 až 6. Ty, já mám pocit, že jsem snad přece hrál. Že jsem hrál ty hry, i když byly volby, ne? A tohle bolí jako dost. 5 až 10, takhle. No, možná to je nějaká ta, jako jiná, jo, jako já nevím. Ale prostě to zabijeme znova, jako, to není problém. Nevím, co to přesně dělá teďka, jsou z toho takové jako... Jo, tady ten vzadu léčí. Tady ten vzadu léčí. Ale přihodíme mu ještě ty 10, 10. 6 až 13, tak... Je 6. Jo. Au. To musíme vylečit. To není úplně dobrý. To není úplně dobrý. 2, 3, 3 a 6. 5 až 10, asi jo. Jo, 5 až 10, 8. Proč to nekrytne? Tyhle sakco, nemůžeš trošku jako větší ty... Zkusíme přihodit, jo, krásný, 15. Jo, to už, hele, už se veze, pokud nás teda nepřekvapí nějakou megatransformací. Au, jo, ještě má, ty vole, ještě má kousek. Ty vole, ups. Testy, kdyby to mohlo finishnout teďka. Jo. No, tak to bych pracovně nazval jakože dobrý. No. To bych pracovně nazval jakože dobrý. A ještě máme trošku místa v inventáři, takže jdeme ještě se podívat, co je tady. Jo, pokud tam nebude něco úplně brutálního, tak Tomáše prostě nějak vyléčíme, jo, jako...
Ne, Tomáši, tady se Saxa se na to podívá, ty vole. To možná, jo, OK. Takže, hele, ochromíme tady ty vzadu. OK. Tady trošičku mu pustíme žilou. OK. Vyléčíme. On má na ochromení v celku dost, ale budeme ho mlátit prostě do hlavy, dokud neumře. On má takový to nechutný, že udělá takové ten punkčera, že nás probodne všechny, no. A nebo jenom, jo, on ustupuje, no, tak to tak jako taky není špatný. Takže, brokáda. Jo, klidně běžte, jako do Stigura klidně běžte, Stigur to dá, jako jo, prostě. Presy taky, tady úplně v pohodě, ty ve. No 21 stresu není úplně v pohodě, ale to nevadí, to nevadí. Tak. Ty vole, obbazy, to je jako, ty vole, obbazy, vole, furt tady s obbazama, ty vole. 2 až 3. Ale dáme mu ještě sněd, jako jen tak, jako. Aha, tak sněd mu nedáme, dobře. Takže... Dobrá práce. Tak, teďka bychom mohli zabít tady tohodle. Ježišmarja. Tak, a co to teď? Teď nějak musíme se zbavit toho prasete. Vedle. Takže, prasete se zbaví. Jo, on má na tu sněď, ty vole. On má na tu sněď hrozně moc. No tak zkusme to. Ty vole, povedlo se. No, a, ale na to krvácení... Tam si myslím, že to půjde. Tak, budeme léčit, nebo? A, léčení se přesuní. To se přeceňuje. Ne, budeme ho mlátit, dokud neumře. To mně přijde jako dobrá taktika. Presi to vykryje. No, ne úplně, ale... Dobrý. Pohoda. Něco mi dejte. Tak, co můžeme vyhodit? Můžeme vyhodit tohle, to nepotřebujeme a tohle. Tak. Tak, otevřeme si truhličku. No já si myslím, že by to asi stačilo. Že bychom mohli být spokojení a jít pryč. $11,000, ty vole, to je prostě výprava jak víno. No, tak tady toto minus 3 kritika na dálku, to se mi moc nelíbí. Což je trouba. Trouba jako vod. Jako Stigur, jako trade trouba. Není tady Bária, to je hned po... Ty vole, to je ježišmarja, to je lidí. To je lidí. No nic, máme tady. Hele,
nebudeme toho troubu z Tigura tematizovat, jo? Jako, jo? Jdeme dál. No nic, tak tady toho teda jako, jako tady tu jedničku jako teda, jako tak jako propustíme, jo? A najmeme tady toho, který je na dvojce, jo? Jako přece jenom, jo, jednička, jo, dvojka, jo? To je víc. A chceme nějakýho toho? Asi nechceme, že? Asi odsud nikoho nechceme. No! Máme tady věcí. Jak jsme na to? Máme už naši upírskou, jo. Hele, takže máme teďka naši upírskou sestavu. Což znamená Bária, což znamená Bária. Ježíši Kriste, půjdete sem samozřejmě, jo. Což znamená Bária, Lukele, Studinka a Incognito. Jo. Takzvaná. No a vzhledem k tomu, že tady měl někdo radost z toho, že Stigurie má, kde to je? Počkej, jo, ale ten trouba, pozor, to je, ten trouba je kladný trade, jo, to je zvýšení odolnosti proti krvácení, nemám s tím problém. Jo, to asi dokážeme. Dokážeme přežít. Stres doma, jak jsme na tom se stresem. Ale presie je mírně vystresovaná. Mírně, jo. Jako neříkám, že jako, jo. Tak si půjde zameditovat, jo. A jako prostě, jako neříkám, že je ve stresu, jo. Jenom mírně, jo, mírně. Přesně tak, chyba v překladu. Michale, říkáš absolutní pravdu, to je chyba v překladu. Tak, podíváme se, jo. Takže toto má naše upírská parta dobrý. Tohle má naše upírská parta dobrý. Přemýšlím, co ještě. Nemá třeba Lucík nějaký špatný rysy? No tak zrovna Lucík by neměl mít kryt na dálku. Jo, ten jako, to se mně nelíbí. Jo. Kryt na dálku je asi něco, co Lucík celku potřebuje. A Tomáš by taky neměl mít špatný kryt na dálku. Jo, přece jenom jako dostřílí. Tak, OK, to zase bylo peněz. Jenom tak orientačně si náhodou. Náhodou něco nemůžeme postavit, asi nic, že to je jako zbytečný se dívat, ty vole. Incognito, ty buď hrozně rád, že jsme postavili to jeviště, jo, protože to je jako tak jediný, co tady v té hře postavíme, bych řekl. Nu. A já si myslím, že... upgrade kovárny, ty vole. Ne, nešel, naštěstí nešel. A můžeme si snížit tu cenu. To máme plný. Teoreticky bychom si mohli snížit tu cenu. A teoreticky, ty vole, jako teoreticky by šel upgrade kovárny. Ty vole, to bude, jako já nechci dělat upgrade kovárny, ty vole, to bude peněz jak svině. Takže my potřebujeme dva tady ty dokumenty, jo. Za tři, jo. Fuj. No, hele. Ty vole, já mám podíl na prodeji her, no tak to je úžasné. Ježiši Kriste, tak to je úplně super. Hele lidi, tak si kupujte na Amazonu hry, mám z toho podíl. Nevím sice, jo, ale jdem dál.
Ty vole, proč jsem to dělal? To je peněz jak prase. Desítka v prdeli, ty vole. Uf. Takže jdeme na to. Jasně, pozvánku si vem, ty vole. Zůstal nám ten klíč, což je naprosto úžasné. Co ještě vezmeme? Máme jídlo. Vezmeme ze tři pochodně. Máme 12 dávek krve, to vám musí stačit. Jo. Je to 3 na 1, jo? Lopatu, lopatu nemáme, dobře. Ještě něco. Vzal jsem dvoje obvazy. Všimli jste si, doufám. OK. Svěcená voda. Já teda nevím na co, jako svěcená voda, jo? Hele, inkognito. 150, ale že seš to ty, jo? Že seš to ty, jdeme. Tak, kde pak to jsme? Jo, my jsme skončili vlastně tady. A teď půjdeme tam nahoru, že? Ty vole, co to je? Karmínové pustošení. Jo, takže to znamená, že potřebujete kryv. To znamená, že potřebujete kryv. Jo. OK. Tak, a jsme dobří. Jo, jsme dobří. Super. Tak jdem. Stanislave, čau. Nevíte, co se dělá tady s tím? Asi nic. Hele, kašlem na to. Jdeme dál. Jo, inkognito zase ty vole chce krev, ale už si tak zvykl, že nedostane. No, jako to si všímám, ty vole. Inkognito, fakt si všímám, že nepotřebuješ, jo. Ty vole, to z tebe tam kape, vole, bažíš po ní, ty vole, a nepotřebuješ. Ne, jako vůbec, nechceš, ty vole. Ty vole, jenom tady tou procházkou nazbíráme stresu jako kráva, ty vole. OK, tak jdeme sem. Jinak jinkoli to krev vůbec nechce. Jo, OK, to vyšlo, dobře. Dobře, to už se teďka chválím. Tak a tady někde byla ta debilní mlha, že? No, tak pojďme. Hele, jsou fakt věci, které nesnáším. A musím teda říct, že krokodýl patří mezi ně, jo. Tak, zkusíme si krokodýla posunout dopředu.
A zkusíme 70 na ochromení. OK. Jo, takže teď ho ochromovat nebudeme a zkusíme ho tady praštit. Pohodě, krokodil se vyhýloval. Tak, zkusíme krvácení. Odolnost, OK. Tak to bylo moc pěkný. OK, dobře. To jako není úplně stav ideál, jo, teďka, jo, nebo respektive to je jako pěkně na prd. Ty vole. Studinko, healuj. Jako nemám jako moc představu, jak ho zabijeme, jako jo. 7 a 14. Dobře. Ty vole, prostě on nebude krvácet. On prostě nebude krvácet. Ty vole, jako ten inkognito není čas na takovýhle kraviny, jako fakt není čas. Jo, konečně. Konečně! Hele, když to krvácí, jde to zabít. Krev nedostaneš. Krev dostaneš, až budeš to. Jo, teďka ještě je čas na takovýhle věci. Až tam budeš mět tu lepčičku, dostaneš krev. Do té doby nic. Tak, 45 únik, 5 poškození. No tak to není žádná sláva. Zkusíme ho ochromit. Zkusíme to. Výborně. To nejsou zrovna jako zásahy, teda jako na který bych byl hrdý. Au, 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 au. Tak a opět přecházíme do bodu. Hele, dáme to asi takhle. Ty vole, nemohlo to krytnout? Ne, nemohlo, ty vole. Au. Máme obvazy, jsme v pohodě. No, teď to. Ty vole, jestli mě chcípne na to krvácení, tak budu fakt nasranej. Nechcípne.
Tyjo, aspoň to ochromení na něho funguje. Tak, hele, obvazy. Dáme mu svěcenou vodu. Proč? Protože tak mě to přišlo jako dobrý nápad. A zkusíme ho praštit. Tady teda nepomohla ani ta svěcená, tak ho praštíme ještě jednou. Tohle. Jo, 10. Chcípni, ty vole. Jo, inkognito je v pohodě. Ten klidně tam si kousej, vole. Kolik má? Má 15 životů, ty vole. 10, jo, je doma. Je to doma, přátelé, je to doma. Je to doma. No teď kritik, vole, jako. Teď kritik. Fuf. Jo, tak to se dá normálně otevřít. OK. Máme další posrané... Ne, není tam žádná krev. Inkognito. Tak. No. A teď asi půjdeme tady dolů, kde byl potřeba ten klíč, že? Tak nějak bych řekl. Uf. Hele, jako je možný, že, ale jako já, když jsem posledně ty kytky jako ničil, tak to stejně nepřineslo moc velký efekt, takže si říkám, když zničíš krokodýla, že je to lepší pillow wrecker. Jo, jako... Možná je to takový oldschoolový, ale... Jo, takže Lukele už je taky jako očekávání krve, dobře. Proč na to šáháš? Jo, povedlo se ti to. Fajn, nic jsem neřekl nikomu, to úplně v klidu. Krev, jo, počkej. Takže inkognito, ty už máš lepku, což znamená, jo, hodný strýček Stigur. Dostaneš kriv. No, jdem se teda podívat, jestli máme klíč od těch dveří. Pohoda. Fuf. OK, to jsem teda myslel, že tady bude taková jako silnější parta, ale nestěžuju si. Tyhle, já nemám přesunutýho Lukeleho, do prdele, no nevadí. Nevadí. Přemýšlím, jestli mám přesunout a nebo praštit, asi praštím. A ochromení dáme tady tomuhle? Asi jo. Tak ne, no, dobře. Jsem se jenom zeptal. Ty vole. Hustý. Aspoň, že něco vyšlo. Jo.
tohle by mohlo už jako finišovat, ne? Trošku. Jo, 8, 8, jo, tak ti jsou mrtví. A. 6 až 10. No, asi takhle. Tak, a teďka by ta by se mohla vyléčit tady na té vzadu, ne? Jo. Přesně, přesně tak to má vypadat. Jeden mrtvej, druhá. Výborně, pojďme, tak se mi to líbí. Ty vole, Lukle, hoď se do klidu, ty vole. A nestresuj. 8 až 16, 6 až 13. Takhle to hodíme. A takhle to hodíme. Jo. Tak, OK. Ty vole, já už nemám místo, jo? Aha, tak toto nepotřebujeme, dobře. No asi jdeme dál, no. Přeskládáme skupinu teda pro jistotu. Uf, ty vole. Mraky peněz. Mraky peněz. Hele, Lukele, tady máš svěcenou vodu. Tohle nechcem. No nic, jdeme. OK. Jako něco mi říká, že se jako blížíme k tomu baronovi, jo? Kašlu na to. Nebudu na nic šáhat. Já chci zabít barona, třeba. Třeba za chvilku, nemusí to být hned. Takže... Tady dáme ochromení. Ty vole, pěkně za 8. Pěkně, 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 pěkně. Tady dáme... Inkognito zahraje. Tak, tady budeme léčit. Musíme se trošku dát dohromady, jako jo. Já vím, že tam byla krev inkognito, ale tak jako prostě víš co. No. Moc hezké, moc hezké. Their formation is broken. Maintain the offensive. Inspiration and improvement. Tak, zkusíš se vyléčit na tady. To nebylo zrovna moc. Tak, tady trošku dostresujeme tohodle. Tady ho zkusíme ochromit, což se samozřejmě nepovedlo. Vyléčíme Báriu. Potřebujeme se konzolidovat, jako to je prostě celý. OK. A jdem na to. No.
Kam dáme ty prachy? Co nebudeme potřebovat? Co nebudeme potřebovat? Lidi, já to říkám nerad, jo, ale ty obvazy se fakt přeceňujou. Jo, hele, ještě tady dáme najíst. Takhle a... Ty vole, studinko. Studinko. No. No. Jedlík ve stresu, výborně, vole. Nebudem na to šahat. No a já, jako jdeme sem asi. OK. Takže... Zkusíme ochromit. Výborně. Zkusíme... Zkusíme to rozkrvácet. Teďka zkusíme tohle ochromit. OK. A... No a jdem to zabíjet. Ty vole, ty vole. Saxo, dobrá práce, ty vole, dobrá práce. Tak, jo, ochromení asi se nám nepovede, takže do toho budeme mlátit. Budeme do toho, stará taktika, budeme do toho mlátit, dokud to neumře. Ale, jo, takže ty tady zahraj. Ty vole, ta balalajka je úplně úžasná věc, ty vole. Zase, ty vole, všichni baží po krvi, ty vole. Jako já to prostě, lidi, jako kontrolujte se trošku, ty jako, já jako nevím. Jo, OK, kritik, to se mi líbí třeba. A když to zopakuje ještě Bária. Takhle jsem si to jen představoval. No. Ty ale jako... Bario, ty krvácíš? Oh, to je nudné. No. No. Erby si vezmem jako... Jo, Bario, my víme, že krvácíš. Dobře, vole, nemusíš to jako tematizovat. A ještě se opilec, vole, no. Bária má trade opilec. No, co na to říct. Jo, počkej, takže Lukele už potřebuje, fakt potřebuje krev, jo? Dáme mu. Nemám s tím problém, jo, jako pohoda. To si děláte prdel. OK. Takže opět potřebujeme nějaké posrané klíč. Dobře. Dobře. To couvání je fakt jako super věc, ty vole. To mají jako vymakaný, musím říct. No nic, tak půjdeme třeba tady nahoru, no. Hmm?
Tak to máme takovou obvyklou sestavu. No a asi tohodle, že? A tady bychom mohli rovnou zabít. No, co na to říct? Co na to říct? No a já bych viděl... No, já na něho nedosáhnu. Ty vole, ten se krásně doplnil. Nu. Nu. Tady tenhle umře. Tenhle umře. 4, 9. No, asi. No, asi ochromíme tohodle. To mně přijde jako dobrý nápad. Tak. 6 až 10, to nebudeme riskovat. 4. Tak, tady tyto zkusíme tak jako trošku ještě dosekat. No a Stodinka se podívá tady na toho komára vzadu. To 8 životů, krvácí za 4. Zkusíme tohle zabít? Jo, povedlo se, krásný. Takže už zbývá jenom komár, což bych řekl, že je relativně v pohodě. Doufám, jo, je to v pohodě. Jo, komár se jako doplňuje. Mhm. Mhm. OK. Dobré vědět. A zkusíme komára ochromit? Asi... Jo. Aha, no tak jsme ho, jako svým způsobem jsme ho ochromili. Tak, inkognito zahraje Storince. Ta balalajka je naprosto úžasná věc. Storinka vyléčí. Bariu, ne, nebude, ne, jako proč by, jako ne, prostě Baria jako odmítá léčit, jako jasně, ty vole. Mazhýl, taky ne, ty vole. Dět, to je parta, ty vole. Tak, inkognita. Jo. Hra nám nabízí dva protijedy. Jdem dál. Kam půjdeme? Půjdeme nahoru. A pozor, Storinka potřebuje krev. Nechytej na to. Kurva, nechytej na to, Bario, vole. Jo, dobrý, OK, to se po... Ty vole. Hele. Lopaty se taky hrozně přeceňujou. Tož. Hele, dáme Báriovi pár dávek jídla, jo? Protože jsou svým způsobem dobré člověk. A...
Vylečíme Báriu. Bária si to teda moc nezaslouží, ale vylečíme. Rozkrvácíme tady dva ty uchajdy. To jako... Tomu se Lukele jenom zasměje, tady takové... 8 a 16, 8 a 16, takže zkusíme tady tohle. O, krása. To nebylo úplně stav ideál, nevadí. Takže za 8, ty vole, prdele. Se vlastně transmutuje do tohohle. Ale tak radši tady toho zkusíme ochromit. A tady... výborně inkognito. Výborně, výborně. OK. No. Našli jsme klíč. Konečně důvod úsměvu. No já bych se tak nesmál, ty vole. Ty vole, ještě jsme našli místnost s pokladem, ty vole. Já se z toho poseru. Já se z toho poseru. Cože? Co to je, vole? OK. To jsem moc nepochopil, ale proč ne? Tak jako, osvobodil jsem toho vězně? Nebo neosvobodil? Who cares? Jdeme se podívat, jestli ten klíč pasuje, abychom si mohli za... Ty vole, já vidím, že tam je pas, ty vole. Já to vidím. A stejně do ní vletím, no. Ale storinka se nějak vyléčí, ty vole. To je v pohodě, ty vole. Toto jí vůbec nevadí. Je to traitor? OK. Jako storinko jsou úplně klidnej, jo, jsou úplně klidnej, jo. Teď se podíváme, že jsou to blbý klíče. Ty vole, nejsou. Oh, yes. No nic, tak jdeme se tam kouknout. Super, nic tady není. Lidi, něco mě říká, že je tam ten baron. Něco mě říká, že je tam ten baron.
Jdeme zabít barona. OK. Nějaký nápady, co budeme dělat? Jo, takže nemůžeme se léčit, to je dobrá zpráva. Pro ně. Vole, baron má 233 životů. No, proč ne? A nebude si je nějak obnovovat, Michale? Já jsem si prakticky jistý, že bude teda. Musíme ho ochromit. Povedlo se to. To je rules. Úplně dobrý. Vyléčíme. Zkusíme zabít, ne, na ochromení má odolnost, tak zkusíme zabít tady tohodle. Tak, co budeš dělat? To nebylo tak vtipný. Možná jsem si měl nechat ty obaty, nevadí. OK, to není úplně ideální, ale to nevadí. Hele, inkognito, dostaneš krev inkognito, buď v pohodě, v klidu, jo, buď dobrý. No. Ty vole, to je život jak prdel, ty vole. Výborně. Tak, zkusíme dodělat tady tohodle. Jo, krása. Grievous injury.
palpable fear. No. To jako není úplně jakože tak úplně tak hruzostrašný. To krvácení je trošku nepříjemný, jako ne moc. On spavne další kokony, jo? No tak to je hodně v pohodě. Ale já už jsem se bál, že by další kokony nespavnul, jo? Ale jestli teda bude spavnovat další, tak to je úplně v klidu. To je úplně v klidu. Ah, jo. Jo, už jsou tady, jo? Ty vole, jako Lukele teďka není na takový pičovidý čas. Prostě inkognito jde dopředu, jako. Nedá se nic dělat. Výborně. A teď to zkusíme ochromit. Výborně. Au. To bude za 100 krvácení. Ne. Bez krvácení. Jo, výborně, výborně, Storinko, výborně. Ty vole. Tak, inkognito, bodni ho pěkně. Tak to je v pohodě, to je v pohodě. Naštěstí ty vepředu mají hodně životu, takže... To nebylo nějaký velký léčení. A máme tady další
Uf. Takže tady rozjedeme tady ty dva. Tady teďka přitáhneme toho vzadu. Což je zhodou okolností tady ten kretén. Ochromíme ho. A Bária zkusí tady tohodle. Tak, rozkrvácíme ještě víc. Ty vole! Nádhera, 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 nádhera. 24 životů, tyva, 24 životů. Budeme riskovat. Já si myslím, že jo. Že drobný risk by se nám mohl vyplatit. Ty vole, se teďka nějak brutálně vylečí. No, nevylečil se 18, no, tak jako je to dost, ty vole. Tady musíme začít řešit tady ty vzadu, ty vole, nebo nás tady... Au. Au. Ne. Inkognita, ne. Co řeknu tetě? Sedm a čtrnáct. Šest až dvanáct. Bário, ty vole, deset. Pokud to vydrží. Pokud to vydrží, jo, to je úplně v pohodě. Saxaruňo, zea. Já na něho nedosáhnu. No, tady bude vracet úder, to nechcem. Ty vole, 36, ty vole, to snad ne. Tak tady to je 8, tady má 7, tady má 18, tady má 14, takže jo, ale inkognito krvácí, tak pojďme. Ty vole, Saxo, něco pro zasmání, no tak to je přesně to. Výborně. Výborně. To prdele. A studinka odvaha. Krása. Ten umře. Ten neumře, ale to nevadí. Takže ho ochromíme. To je málo. Proč to nekrytne? Do prdele.
Inkognito, inkognito. Yes. Yes. Hlavně to teďka neposerte, jo? Hlavně to teďka neposerte. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Tak, co tady máme? Šašek. Má někdo volné slot? Volné slot nikdo nemá. OK. Jedno jídlo, jo. A tady. Takže toto chceme. Chceme ty plány. Hele, krev nechceme. Plány chceme. Pochodeň nechceme. Chceme tady toto. Hele, neříkali jste, že když zabiju barona, takže se zbavím toho karmínového prokletí? Nebo to byla jako fake news? No, tak to je úžasný. Fuf. Uf. To říkal Pillowbreaker, vole. To byl Pillowbreaker. The virulent clouds from the courtyard have abated. The heirs of the estate feel narrowly. Jo, zbavili jsme se. Fak jo, ty bláho. Jo. Jo, pozor, máme tady toho borca jsme dostali. My jsme dostali toho borca. Ale toho nechceme asi. Protože Pillowbreaker je lepší. Kašlem na něj. Nechceme druhýho šaška. Inkognito. Šaška máme jenom jednoho, tyhle. No, chceme dva šašky. Uf, ty vole. Toto bylo teda masakr, tyhle. Toto byl teda masakr. Jo. A tady máme pak... Jo. Vicomte, no, OK, no ne, to jako na to se nebudeme dívat. Hele, tak ty bys chtěl... ...35 šance postihová. To není, to je ti úplně na hovno. Hele, to je ti úplně na hovno, protože na pozici 1 seš prostě málo kdy. To je úplně na prd. Jo, protože na pozici 1 se dostaneš jako tady tím probodáváním. A... To je prostě úplně na prd. Toto máš na blíd.
to už nepotřebuješ, karmínový prokletí nemáš. Jako já ti to klidně dám, ale mně to přijde jako, že ztratit 15 zdraví se mně nezdá jako dobrý nápad. Jako. Toto třeba pro malomocného, pro Skyvera bych řekl, pro Skyvera je tady tohle krásná věc, jo. Plus 15, plus 15 a minus 10 odolnost vůči smrtící ráně. No tak jako když už jsme ve smrtících ranách, tak tam už je to jedno, jo. Takže toto je pěkný, jo, toto je pěkný. Čímž pádem tady toto prodáme. Uf, teda lidi, ty vole, to je jako... No, darebačka. No, to není úplně špatné, kde pak máme Okoslava, ty vole. Není mrtvej? Jo, tady je Okoslav. No, myslím si, že tady tohleto je dobrá věc. Plus 3 rychlost. Toto je naprd a toto je dobrý, takže tady toto mě přijde dobrý a toto dáme do prdele. Uf, podíváme se sem, jestli náhodou máme mraky štítů. A štíty tady nejsou na nic potřeba. To je fér. To je prostě... Takže nic. To jako normálně mi to vyčerpalo lidi, jako se přiznám, že toto bylo teda jako náročný. Toto bylo náročný. Co máme? Nemáme tam? Nemáme. Toto bylo teda náročný. Tak, opilec, OK. Lukele. Aha. Lukele a Ibaria jsou opilci. No nic, tak jako asi budeme muset rozšířit výčep, vole. Co naděláme? Inkognitovi to je asi jedno. Inkognitovi to jedno, takže inkognito a studinka, to je to taky jedno. Akorát nesmí meditovat, takže inkognito, ty vole, ona tam je ještě presi naložená jako. To prdele. To je drahý, ty vole. Kolik to stojí v té hospodě, ta herna. No aspoň, že tak. Studinko, víš co? Hele, je to pro každýho. Jo? Fuf. No nic, podíváme se, co nám... Kam pošleme naši zelenou partu. To je dobrá věc. Toto je dobrá věc, tady půjdem, takže Lucík, ať nabere zkušenosti, tady ten píchač, nebo píchačka, já furt nevím, jestli je tady tohle ženská nebo chlap, jako. Fakt nevím. Hele, tak jako víš co, aspoň poznáš nějaký nový věci. Jo, pozor, tady musíme předělat ty traity. Tady musíme předělat ty traity. Toto je dobrý.
Rozhodně toto, to je super. Rozhodně sněď. Tady tím jdu o jedno zpátky, já bych potřeboval jednu dopředu. To je na prd. Toto je jedna dopředu. Toto je jedna zpátky. Toto je jedna dopředu. Takhle to uděláme. Toto mě přijde jako asi nejlepší. Já vím, že na nádvoří můžu ještě pokračovat. Shieldbreaker ještě nemá pořádný jméno. Nemá. Ale já nevím, jestli je to ta Shieldbreaker nebo ten Shieldbreaker. No, víme, co myslím. No. No hele, asi pošleme tady toho novýho šaška, ať se podívá, jak to vypadá. A že bychom poslali, počkat, nový šašek, jo, to je toto. A Jirku Ruška bychom mohli, ne, Šmoulu na Šiku, ne, počkat, Šmoula na Šika, ne, tyva. Takhle, pošleme Šmoulu Nešiku na dvojice. Tak. Takhle bych to viděl. Je to ženská? Já nevím, jako. Já fakt nevím, jestli je to chlap nebo ženská. Queen Carnon. Ani to jméno nic nenapovídá. Nevím, fakt nevím. No. A zajdeme pro tohle, protože plus 2 rychlost, 20 odolnost vůči přesunutí, to mně přijde jako pěkný item. Ty jsi chtěl jít? No, fakt chceš jít? No a to bych nemohl vzít toho Shieldbreakera. Já potřebuji někoho na healování, víš? Takže Šmoula jakože teoretický healer. Protože tady máme nějaký tyvo, úplně blbý item. Tyvo. Jo, tady máme super item plus 1 rychlost. Takže 7, 10, 3. 8, 7, 8. Ale tak budeme radši ještě 9 pro jistotu. Počkat, toto je kontaktní puncture, kontaktní kurva. Kontaktní. Asi nic. She is a po... Jo, takže to je baba, takže my máme další babu, lidi. Máme další babu. OK. Takže máme nějaké návrh na jméno? Nic nenapadá, se přiznám. Wow. Ne, ty vole, to Angela Merkel, vole. Saxo.
Lamačka štítů. No ale to musíme myslet. Prostě jdeme na to. Toto bude jako, toto tady očekávám jako naprosto easy dobrodružství. Což znamená, že vezmeme dvě lopaty a dva klíče a jdeme na to, jo. Mimochodem skončení na seriál Victorie, když jsme teda u toho, což mě teda sere. Co máme dělat? 90% místnosti, no tak stejně půjdeme všude. Tak asi začneme tady. Pom, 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 pom. OK, pochodeň for free, to se mi líbí. Počkej, Michale, jestli nemáš postavu, tak to zařídíme. Ale jako až se vrátíme. Hele. Ježiš, proč to tam šmoulo? A bez průzkumu? Tak bez průzkumu, dobře. Past. Martin taky nemá, tak to musíte říct lidi, jako vidíte, že to rekrutuju. Hele Luciku, proč máš 3 stresy pro boha? My jsme teďka začali. Ryba. Lucík, vole, poklad, jo. To se nepovedlo úplně, ale jo, přežili jsme to. A máme tady první zákazníky. Takže, klasika. Aha. Proč ne? Na zdechlinu platí bylinky, to je dobrý vědět. Au. Ty víte co? Já se tady nenechám šikanovat od nějakých žab. Zkusíme léčení, jenom tak jako cvičně. Ty vole, za dva. Lucík, dobrá práce, dobrá práce. A tak uděláme ještě jedno léčení. Taky za dva. Pěkně, pěkně. To se výrazně povedlo teda. OK. A do prdele. Tohle není dobrý. Počkat, jak máme tu sestavu? Jo. Jo. To není úplně dobrý. To vůbec není dobrý tady tohle. Pro jistotu ho zabijeme. Tak. A vůbec netuším, jak toho Lucíka dostaneme zpátky dozadu, no. Asi takhle, že?
inkognita pošleme takhle dopředu. Tak a ten půjde dopředu jedna. Mhm. OK. Nějak jsme to poskládali. Tak. Ty vole. Koho zajímá Luther, ty vole, jako, to je... Tak, zkusíme ho tak jako nějak, ne? Tak ne, tak příští kolo, dobře. Mhm, mhm. Takhle. Aha. OK. Ty jako fakt by nemohl být ten, jako fakt jako průzkum, jako si nezasloužíme, nebo co? Ty vole, hned ze startu, jo? Dobře. Takže, takhle. Tyhle, ten Lucík už je hodně vystresovaný. Au. No asi to tak nějak jako ukončíme. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Tyhle, to je nějak jako hodně těch pochodní. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Mhm, dobře. Jako dneska byla velice dobrá debata na radiožurnálu ohledně rekatolizace a jako bylo to takový celku zajímavý, že vlastně tam Bodec říkal, no jako máme tady rekatolizaci, ale jako nezapomeňme na to, že byla taky jako nějaká protestant, prostě, že úplně nemlých to samý, jako co dělali po Bílý hoře, tak se dělo před Bílou horou, akorát, že z opačné strany, jo. Takže, tak celku takový jako zajímavé. Tyhle, to je dálka. Najste se v klidu. O, další pochodeň, no tak to je úžasné. No a mám pocit, že to bylo pro a proti, fakt jako nevím. Ah.
Truhlička. Tak to je s tím korálem, ty vole. Není na něm nic zvláštního. Hele, Lucíku. Ty vole, krása. No. No tak, jako, tak to bylo jako všechno. Hele, tak říká, že na tohle se dává to zelený, tak já to tam dám. Ty vole. No lidi, a to je prostě všechno. Tak to nebyla z nejtěžších výprav. Šmoula nešika minus 5 na přesnost, to se mně nelíbí. Děcka, toto, jako, hele, ta hra mě baví, jako, fakt mě baví tady ty hlášky. Studinka, v důsledku ztráty koncentrace v krčmě, studinka nemůže najít setku talisman sněti, jo. Inkognito někde hraje kostky, nikdo neví kde, jo. Inkognito není k nalezení, studinka přišla o jako artefakt, jako v pohodě, jako, úplně v klidu, ty jo. Nicméně máme tady, kde pak máme vykrádače Jakub je tady a ten to má a Petr Weiner nemá tady tu brašnu, která se mně hrozně líbí, proč je dává 2 do rychlosti a 20 odolnost vůči přesunu, což je prostě to, co chcete. No. No, Storinko, to co na to říct? Sůdnás, ty vole, co to je, ty vole? To zase není nějaká bomba. Takže moment. Takže, co tady máme na výběr, jo? Máme tady šaška z rudu. Takže Michale, šašek nebo z ruda? A nebo malomocný. A Martin, jo, jako, jo? OK. Malomocný není zauzený, takže Martin Boček malomocný, kde pak to máme? Počkat, podle třídy to se řadíme. Jo, a musíme teda... Počkat. Tak, a teďka zkusíme, jo. Ať máme rozdílný ty. A pak máme ty šašky, jo. A Michal. Já už vím, kdo bude, lidi, já už vím, kdo bude strong female charakter. Pozor, kde pak máme?
Já už vím. Tohle bude totiž Monča, přátelé. OK. Říkal někdo nejtemnější kopka? Slyšel jsem říkat nejtemnější kopka. Sama Sline, čau, čau. Hele, fakt jako nejtemnější kopka. My nemáme presy ještě na šestce. Toto nevím, jestli je dobrá sestava. Jako mám tak jako mírnou obavu. No, asi bychom měli jako jít tu kopku, jo. Jako je tady damage. Z kopky se blbě utíká, no. Jakože bychom šli zabít nekromantského lorda, jenom tak jako for fun. Darkest Dungeon, no, jo, to je nejtemnější kopka, no. Víte co? Uděláme to ještě jinak. Uděláme to jinak. Poskládáme pětky
a půjdeme tady zabít sirénu. To mně přijde jako... Jo, Grgur. Emmet. Hanako, že bysme vzali, ty vole. Jako ta postava mi připadá úplně zbytečná, jako. Presy, přesně. Presy vezmeme, Emeta vezmeme, Grgura vezmeme, ten jako mohl nějakou damage dát. A dozadu hodíme, ty vole, to jako, já nevím, jestli mám brát Hanako, ty vole, jako prostě Hanako mě přijde úplně jako, prostě marná, jako. Zaka. Tyhle, to zase budu zapomínat brát ty kosti, ty vole, no. Hele, máme tady healera. OK. Nějaká damage. A zabijeme sirénu. Jo, ne, zpět, podíváme se, ty vole, to zase bude peněz. No, už to vidím, ty vole. Ty vole. Au, presy ne, ty vole, to jako presy, to je hodně, ty vole. Co má tady tohle? Oslepující plyn. Morové granát, odporný výbuch, tak. Presi jako stála z hrozně moc peněz, jo, jako já vím, jako je, jako jasně, OK, ale ty vole, už jako ne, ty vole. OK. No a teďka kovárna, to bude další paleta. Bezvadný. Tak to byl dobrý nápad, tak co prodáme? Tady ta hlava je k ničemu, prodáme. Tohle je k ničemu, prodáme. No, toto si necháme. Toto je k ničemu, prodáme. Toto ne. Ach, bože. A toto jsem zjistil, že je taky k ničemu. A že bychom tady toto dali... Báriovi, které má všechno kontaktní. Že jo. Bária má úplně všechno kontaktní. Tak Bária dostane tady ty chirurgické rukavice, no. Máme 15 000, to ještě potřebuje jako kovárnu. Ty vole. Presi už má, Ezak už má, Emmet, OK, a ty vole, au. No, jako, hele, jako, jo, jako,
smějete se, jako, že jsem za to dal hodně peněz, tak teďka uvidíte, jakou dostanete výbavu, jako, jo. No. To bychom měli dvě lopaty. Dva klíče a hotovo, jako. Hotovo, hotovo, jo? Já už vidím, jak to jdeme pod mě. Jdem na to. Lidi, já mám hlad, takže si jdu pro jabka. Jo, 3 minuty, skočte si na záchod, nebo něco, já mám hrozný hlad. No, určitě vám nevadí, že to bude social eating, že jo? Tak, Ezak odbrojuje, má to bonusu mrtě. No. Tak, první bitva. Trocha sněti.
Asi tak. Málo. To ani nějak to nejde jako. Protože umírá hrozně pomalu. Je fakt, že moc nám toho neudělali. Co by se mohlo stát, když šáhneme na figurinu? To nic. Si pro poklad. To jabko je něco jako že suliné, to řešit nějak jinak. Ty vole. Takže opět otázka, co nepotřebujeme, já si myslím, že protijed je přeceněná věc. Studínko dobrou, no ale taky za chvilku půjdeme, 22-23. Hlad. Si děláte prdel, tyhle. Studánka. Super. Se mě líbí. In radiance, may we find victory. To víš, že jo. Bojakový Viktorio, že se z toho posedem. Zeleninu nemáme, jdeme dál. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. To, jak jsou v tom stealthu, ta nová mechanika, která je s tím shieldbearerem, teda jako, není to špatný, ale že bych z toho byl bohuji jak nadšené, to se taky říct nedá.
cannon that cuts on its own. Continually onslaught. Destroy them all. Oh. No. To je to ještě daleko. Lopata. K čemu? Boju. Mm-hmm. No. Že by jako Strida Incognito poradil? Teď já nic nemám, že? Skyvere, ty vole, ten. Lopata, lopatu nemáme. Skyvere, jako ten Duričko, ty vole, co na to říct, ty vole. Co na to říct, ty vole. No jist, tak je trošku rozkrvácíme. By the way, sledovali jste někdo dneska Topolánka v DVTV a on byl teda ještě někde jinde, mám pocit, že byla jiná, no to je jedno. Tak jako musím říct, že mě celku mile překvapil. Se jeho vás dar. To jsem neviděl, v 90 jsem ho neviděl, ale jako z mýho pohledu jako není blbej, no, jako Topol prostě není blbej. Ty vole, to je věcí. Hmm. Co mám vyhodit? Budeme kempit. Ale asi kempit nebudeme. Thank you.
hrozný, ty vole. Vyhazovat jídlo, ty vole. Co by za to dali děti v Africe, ty vole? No nedali by nic, oni nemají prachy, jo, ale... Ale, tady máme něco nového. Tady máme něco nového. Confidence surges as the enemy crumbles. Ale tak kousej. No kousej, prostě kousej. Emmet prostě tančí. Posunem si ho dopředu. Tak. A jenom tak jako cvičně. Budeme healovat, nebudeme, že? To je zbytečný. Já fakt jako nevím, co mám. Ty vole, bez pochodní nepůjdu, jako. Dobrou. Ty vole lidi, jako co mám, jako co si mám nechat, co mám vyhodit, ty vole, jako. Vole, to je štítů, ty vole, mraky. Prčic. Hele, klid si chci nechat, protože, jako, víš co. OK. Ty už jsem dlouho neviděl. Trošku na chuť. No, 6, 8, 16. No a to bylo všechno, co předvedli. Protože a poněvadž my teďka snížíme stres.
No, musím říct, že ta balalajka inkognita je trošku efektivnější. Aha, aha. 6, 7, 8. Ty vole, bedny, bedny. Peníze, ty vole, kam je mám dát? No nic, zahodíme klíč, dobře. Svět se novou do 7. Najíme se, dobře. Jo, jako ještě boj předtím, no OK. Why not? Dva obrazy. Bože. Creatures can be felt, they can be beaten. No, to už jako prostě. Ani nevím, co máme zabít, ale prostě to zabijem. Co bude dělat Sirena? OK. Ty vole, on má 80 na krvácení. O, není zrovna ideální. Jo, ona ho naverbuje k sobě, no jasně, pohoda, ty vole, jako úplně v klidu. To je úplně v klidu. Fakt jako musíš léčit?
Prdele. Jo, výborně. Aha, to půjde tady do toho, že? Jako v klidu, jo? Jako nic není ztraceno. Nemohl by tady ten jako už umřít. Zpátky Girgura, dozadu, jo, jasně, tam ho potřebuju, to je úplně ideálka. Zezadu nic neudělá samozřejmě, jo, pěkně, to jsem přesně potřeboval, ne. Ty musíš dělat takový dobrý věci, ty vole. Tak, Grgure, vole. 6 a 8 je 14, má 19. 17, jo. Jdeme, pojď zpátky, prosím tě, jo? No. No, a teď, jako, teď, jako, a teď co? Tady toto je 750, jo. Já nevím, ty vole. Ten inventář je peklo tady v téhle hře.
Ale jas. OK. Účinný protijed, jako na co sakra protijed? Zásadní lékařský objekt. Však čas ani peníze nebyly utraceny na zmár. Právě dnes pečovatelky oznámily, že uspěly v míchání účinného protijedu. No tak jako, a co má být jako? Jo, aha, že léčí zdarma, no tak to je úžasný. To je bomba. A třeba zadarmo jako to asi neodstranilo, že? Ne, to ne, to neodstranilo, dobře. Uf. Nicméně máme 175 štítů, lidi. Máme 175 štítů, což teoreticky... Proč se to pohybuje tak rychle? 175 štítů znamená, že můžeme mít loutkový divadlo. Loutkový divadlo. Jo? Loutkové divadlo. Při 200 štítech. To je úžasné. Tyhle. To je prostě to, co to chybělo. Tomuhle městu totiž chybělo loutkový divadlo. A kovárnu už máme? Ne, nemáme. Ještě potřebujeme toto vylepšit, aby to bylo levnější. No. No, jako řekl bych, že... Řekl bych, že pro dnešek asi všecko, přátelé. Napříště tady máme úplně nádhernou tu středního učedníka, což znamená, že půjde Monča, půjde Lucík. Půjde Šmoula. Ne, Baria tam nejde, takhle. A koho ještě vezmem? A Petra, takhle. Jo, to bych viděl na buď tady tohle, anebo tady tohle, ať se nováčci trošku otrkají. Jo, jako je super, jako 25% poškození versus nadpozemská je úplně super, jo, ale jako minus 20% maximální zdraví, teda mně přijde jako fakt věc, co jako akorát tak můžeme prodat. Jo. Zase jako minus 4 únik, jako nechci minus 4. Co je toto? Minus 20 odolnost vůči ochromení. I když ne, pozor. Kde pak máme darebačku? Kde pak máme toho Okoslava? Tady je Okoslav. A jako plus 15 maximální zdraví se mně zdá jako prýma věc. Jako. Jo. To se mi zdá jako prýma věc. No. Chce jako na to ochromení teďka jako jo, ale to je v pohodě. To je úplně v pohodě. No Tomáši, možná bude příště kopka. Nevylučuju to. Nevylučuju kopku. No ale teď. Teď, přátelé, bude takzvaný spánek.
protože jsem dneska stával hrozně brzo, přesně jsem do toho špitálu. No, jako by the way, jako nikdo neumřel. A zabili jsme barona. Jo, jako... Za mě dobrý. Lidi, za mě dobrý. A víte, co teďka bude? Teďka opět se budeme pokoušet o titulky, jo. Uvidíme, jestli nám to vyjde. Já si teda myslím, že ne, ale zkusíme to. Hele, je to úplně v pohodě, protože dneska nikdo nic neudělal, takže jako jo, je to úplně v klidu. Takže lidi, já se s váma loučím, díky, že jste to sledovali, doufám, že vás to aspoň trošku bavilo, protože mě fakt ten Darkest Dungeon hrozně baví, jako jo, fakt mě to, jako je to, ta hra není tak hrozně moc zlá, ale jako pořád jako dokáže pěkně bolet, jako jo. A to byly titulky, jo? Něco jako koleje prostě, ale je to podobný. Hele, takže to je dneska všechno a uvidíme se v pátek na streamu možná, jestli přijdete a vůbec nevím opět o čem bude stream, jako, ale nějak to uděláme. Tak voleje. Takže zatím se mějte a čau.